Dobrý den, tak vítám vás tady. Dobře, dobrý den. Tak jak se vám líbila výstava? No, velice dobré. Bylo krásné počasí, na to toho. Dobře, Adam? Jo, tak hra. A jaké kliky vás vám nejvíce líbilo? Pavilon? Masožra, rostlina a pavilon a... Vám? No a tady... Kaktus. Popustil jsi něco? Ne, bohužel. Ne? Nevím peníze. No? Nevím peníze. Jsi úplně chudej, jsi úplně blbej. Víte kde? A kolik? Páčku. Dobrá cena. Tak ti doporučuji, že jste Floru, jo? Ano, velice. Ano, vy? Máš na ty papky. No? Děkuji. A to už je vyklidit. A nebo nejlepší, když se to bude kreslit sraně, nebo když to řeknu. Matře, kdo tady vidí, je to letos uvedené, fakt moc. Říká to novinky. Novinky jsou úžasné a překvapila mě thajská zahrada. Já jsem si právě koupila lilie a jiřinky. No, jsou krásné. Jo, ty se taky dělala to. Počas si nám krásně, když šlo jen takový. Jo, je krásné. Však radila bych divákům, aby tady přišli a podívali se na... Tak mají do prvního pětna čas, tak... No, to už je malá chvilka. Tak děkujem za vaši rozhovor. Ahoj, nacházíme se v Olomouci, jsme právě na Floře. Tak. Dobrý den, můžu se vás písala zeptat? Dobrý den. Zvláště se tady podívat na Floře? A jak se vám to tady líbilo? Úžasné, jako radši, jak jsem si neviděla. A koupila jste si vím, že jste si koupila nějaký dětičky? Samozřejmě, tady mám bodinku, nějaký stromeček a dvě lilie. A určitě, jak přijdete se pojat třeba někdy zase příště? Určitě si to nechám příští rok ujít. Tak jo, děkuju, nashledanou. Je dobrý den. Dobrý den. Tak byste tady přišla na Floru Olomouc? No, já přišla. A jak se vám tady líbilo? Jako jo, dobré, dobré. A jak byste doporučovala tady dopravou jet? Doporučovala bych tady určitě jet autem, protože když jedete dopravním prostředkem hromadným, tak určitě tam je trošku nával. No. A co jste si koupila? Vidím, že něco držíte. Kaktusy. Jeden. 50 korun. 25. Výhodná. Aha. Cena, výhodná. A co byste tady vytkla jako těm, co to pořádali? Tak jako dost jako moc lidí, no, ale jinak to je jako dobré. No. A jak se vám líbil hlavní pavilon? Úplně jako byl super, úplně dobrý. Jako ten. Ano, a jaký se vám z těch skleníků nejvíc líbil? No ten hlavní pavilon. Skleníku. Skleník na ten hlavní pavilon. No dobrá. Tak můžete zase jít. Tak jo, tak nás. Dobrý den, vítáme vás na Floře, výstavišti rostlin. Můžete se setkat s různými kaktusy, masožravými rostlinami a dokonce i s rybičkami. Nechářím. Odchytili jsme jednoho návštěvníka a rozhodli jsme se s ním udělat rozhovor. Takže, dobrý den. Chtěla bych se vás zeptat, jak se vám tady líbilo? Jo, tak bylo to tady krásné, hodně kytek a prostě hodně těch druhů, nevím, bylo to tady prostě krásné. A je něco, co byste tady nelíbilo? No nic, všechno to... Dobře, a chtěla bych se vás zeptat, doporučila byste výstaviště Flora jako rodinnou dovolenou na jeden den? Určitě, je to super jako zabava toho volného času a navíc tady můžete přímo nakoupit super věci. Masožravka! A vím, že máte nějakou kytičku? Ano, to je masožravka mucholapka podivná, jako se to jmenuje. A ona opravdu... Aha, já ti natočím ruku. A funguje to, zkoušela jste? Jo. Funguje, jo. Jasné, dobré, tak čest. Takže děkujeme za rozhovor a doufáme, že se tady ještě někdy potkáme. Ale dobrý den, tak jak se vám tady líbí? Ale jo, docela dobře. Zajímavý rostliny a trošku prší, ale to je normální. A co jsi si na Cisco koupil? Kytičky. No, a jak mi se nejvíc líbí kytiček? A tak třeba kolapky, ty byly tež dobré, jako zajímavé hodně. A potom tulipány a mnohem hodně další. A radili vám tady jako, co to nějaký vám máte dělat dál? Jo, poradili. Že tady jako samé. Jo, dobře, podíval bych si jej příště klidně. Dobře. Aspera. Tak nejvíc mě to jali kaktusy, a jali. A máte nějaký tip, který je
Určitě super tady byly kaktusy i aranžování. Určitě, jestli sice počasí nevyšlo, ale je to tady dobré. A co se aranžovalo tento rok? Klobouky, které tam bylo hodně. Ale to není, to jsou jen to krabice. Dobrý den. Děláme výzkum Flory Olomouc. Spokojíme s aranžerky. To je tak dobrý mikrofon. A jak se vám líbili okolí? Jo, já si myslím, že to je vaši dětiček, takže jsem nadšená. Byla jsem tady poprvé? Já jsem tady poprvé. A jedete příště? No určitě, to si nenechám ujít. Tak jo, děkuji. Tak.